Červenou a modrou. Je to trošku mystifikace dneska, budou tady týmy jeden červený a jeden bílý, takže modrá barva je bílá, jo? To zvládnete. Budete po každé improvizační kategorii hlasovat, který tým podle vás byl lepší. Zkusíme si to nacvičit teď, jo? Takže víc se vám líbil červený tým. No, dobře, jsou tady někteří jedinci, kteří asi to v hlavě nemají tak úplně srovnaný, ale dobře. Teď se vám víc líbil bílej tým. Jste skvělý. Pak, jak načas. Máte u sebe, nebo měli byste mít papuči? Molitanovou. Máte? Jo? Ano. Děkuju. Tu můžete použít za předpokladu, že se vám nebude líbit verdikt nebo nějaká hláška pana rozhodčího. Tak ji prostě po něm mrskněte. Ale já to nemůžu říkat moc na hlas, ale měli byste se trefit. To je dost dobrý. No a ještě s váma potřebuji probrat jednu věc. A to, že se musíte naučit tleskat. Takže, scénka se vám líbila, ale nebylo to nic moc, jo? Něco jako přednáška učitele nebo něco takového. Takový ten vlažný pomoc, zkusme si to, pojďte. To je jednička, jo? Potlesk číslo jedna. Máme ještě potlesk číslo dvě, to jako fakt vydařený vtip. Pojďte, dvojku. To se mi líbí, ale teďko, a to budem tady používat dneska celý večer, tak je potlesk číslo 3, prostě fakt pecka, jako. Jo, když se vám fakt něco povede, když se vám fakt něco podaří, jo, úplná bomba, dostane vás to na zem, na kolena, pojďte, trojku. No.
takže takhle bude to dneska celý večer, jo? Trojkou. Ne, jedničkou, ne, dvojkou, prostě trojkou. A mám oči všude. Takže se snažte, je to fakt potřeba a nám to pomůže. Jo? Děkuji. No, já bych teďka, teda abych to se tady moc nenatahoval, že jo? Protože taky není čas věčnej. Tak já bych poprosil hráče na veřejnou rozcvičku. Pojďte. A trojku, jo? Pojďte. Pojďte.